Zdravím. Máme tady čas výlovu rybníků, je podzim. Dostal jsem se tam i já, jako každý rok. Už jsem vám ukazoval, co s kapříkem, hlavně na ty Vánoce. Dneska bych vám chtěl ukázat, co s bílou rybou. Spousta rybářů prostě říká, jako to je to plevelná ryba, to se nedá jíst, nebo já nevím, ne, není to pravda. Podívejte, tady mám vyskládanou pár kousíčků perlínu a je to jedno, jestli to je perlín, jestli to je plotice, prostě cokoliv, jo, prostě bílá ryba, cejny třeba, jo, tak vynikající věc. Už jsem vám ukazoval video, jak z nich třeba udělat salát, nemá chybu, ale dneska bych vám chtěl ukázat obyčejnou bílou rybu, jak se dělá na kmín. Takže, rybu zbavíme šupin, vezmeme za to škrabku, budeme to dělat žící, čímkoliv, nožem, to je jedno. Tak, jedna strana je hotová, asi druhou. Samozřejmě, když to budete dělat doma někde v kuchyni, v paneláku, tak si s tím budete trošičku víc hrát, aby ty šupiny nelítaly úplně všude. Tak, no, za pár vteřinek. Rybička je bez šupin, jo, tak samozřejmě musíme rybičku bavit vnitřností a moc to tam nenatáče, jenom tak z dálky, tak povolíme, otevřeme prostě břišní dutinu, vyhodíme ten obsah, celý komplet, bude slepičkám, tak co s tím teď? Tu rybičku, jak jsem říkal, budu dělat na kmíně, takže jenom uříznu hlavu. A zase slepičkám. Jo, a udělám si z toho jenom tu rybičku jakoby na půl. Takže na páteři. A udělám prostě z toho jenom dvě půlky. Klidně tam můžu nechat i ty ploutvičky. No a tohle je vlastně podobné, jako jsem už vám ukazoval u toho kapříka. Jo? Tak, tady jsem si to ještě málo povolil, tak teď je to dobrý. Samozřejmě ryby kloužou, takže je třeba to vzít nějaký ohadr. Jo? Takže takhle mám jednu půlku bez páteře, druhou s páteří a budu teď rybičku umeju a připravím si ji na smažení. Takže rybičky máme umytý a teď půjdeme na jejich přípravu. Tak, rybičko, pojď sem. Takže tady máme rybky a sůl, mouka, kmín, to je všechno. Takže nasypu si na obalení hladkou mouku, dáváme hladkou, dáme tam kmín celý. Pěkně promícháme, když vy to všichni znáte, že na tom nic není, jasná věc. Tak, už se mi tady rozehřívá sádílko, takže rybičku samozřejmě osolíme, jasná věc. Dáme do hladké mouky s kmínem. Oprášíme a dáme. Tak, vezmeme další, ten tady zase z páteří. Tak a tímhle tím způsobem si uděláme z bílý ryby, z portiček, takovou krásnou okránu. No, to bude hezký, i na pohled to bude hezký, prostě do blůdku. Tak. A už se nám to krásně smaží. No, děláme to na prudkým masku a snažíme se to jakoby upražit, jo? Takže až se bude blíže ke konci, tak zase kameru zapnu. Tak, rybičku máme osmaženou. Teď je z obou stran, tak to vypadá.
Tak, nádhera. Potom budu pokračovat dál. Jenom bych chtěl říct, že jen ta bílá ryba je prostě taková, tak bych to řekl, taková, může to být jako jednohubka, já tuhle rybu mám rád bez chleba, bez ničeho, jo. Prostě jenom takhle pokmínovat, dát tam tu hladkou mouku, sůl, myslím, že se tomu říká i pomlinářsku, jo. Takže já si tady osmažím ten zbytek a potom už se na to hrozně moc těším a bude samozřejmě ochutnávka, jo. Takže koukněte, je to hotový, také to vypadá. Je to prostě něco, co mi hrozně moc chutná, ne, že bych to teda měl jíst každý den, to samozřejmě každý to se přejí, ale tohle je fakt jako skvělá záležitost. Hodně podceňovaný jakoby druh ryb, jo. Prostě jak už jsem zmiňoval, plevel, bílá ryba, jo, to. Ne, kdepak, je to strašná dobrota. A takhle udělaný ty rybičky, vlastně není potřeba u nich vyndávat kosti, jo. Já bych ani nevyndával, protože bych musel to vzít brejle a koukejte, jo. Takže takhle si vezmu rybičku. S kostima, se vším. Neskutečná dobrota, a opravdu neskutečná. To je... Škoda, že ty lidi, kteří opravdu opovrhujou touhletou rybou, to třeba neskusí, jo, aby prostě fakt viděli, jaká je ta dobrota, jo. Nic proti kaprovi, nic proti štice sandátovi, ale tohle to má taky svoje, jo. Takže... nádhera. Slyším. Krásně to kroupe. A i ty poutvičky, jo. No to je zrovna kousek z páteří. Takže to dobře upražený. Celý. Žádný problém. Žádná kostička se vám nezasekne. Je to upražený, moc dobrý. A pokud se to také nechá jíst i s těma kostma, tak samozřejmě je skvělej zdroj vápníků, který dostáváme do těla. Jo. Takže můžu všem doporučit. Já už potřebuje byla kamera vypnutá, protože už se nemůžu dočkat, až co to pořádně zakousnu, ani nevím, jestli ještě něco zbyde. Nabízí se samozřejmě k tomu, kde krajíček chleba. Nepak, žádný chleba. A chleba se špatně vydělává. Tyhle ty ryby v rybníkách zůstávají, nebo slouží jako potrava pro slunce, pro štiky. V mém případě slouží jako potrava pro mě. Když, jo, ještě jsem chtěl říct jednu věc, že když už ta rybička ztratila život kvůli tomu, že my chceme sníst, tak si myslím, že je třeba s ní sníst úplně co nejvíc to jde, jo. A právě to, že si ji sníme i z kosma z páteří. Nemá chybu. Tím jí dáváme, no, děkujeme za to, že ztratila kvůli nám život. Mějte se hezky a třeba se někdy potkáme u nějakého rybníka. Jako jsem se nedávno potkal ve Strekovnicích na trhu, s jednou mojí faninkou, tímto jí zdravím a mějte se fajn.